Svět počítačů, České pošty, kanisterapie a trumpety se spojil v příběhu pana Libora Dohnala. Po vystudování gymnázia v roce 1986 nastoupil k České poště na pozici operátor počítače. Dodnes vzpomíná, jak se opatrně našlapovalo v bílých pláštích a bílé obuvi v klimatizovaných místnostech kolem tehdejších výdobytků vyspělé techniky ze Sovětského svazu. V roce 1990 se změnil svět výpočetní techniky a s přechodem na moderní počítače se stal i z Libora Dohnala programátor analytik. V současnosti pracuje ve Vítkově na severu Moravy a má na starosti přípravu datových podkladů pro jednotlivá oddělení České pošty, jako je marketing či obchod, úsek bezpečnosti, provozu nebo i vyhledávání údajů při reklamacích. Po zavedení možnosti platby kartou na všech pobočkách nyní například analyzuje míru využití platebních karet na jednotlivých poštách a také vyúčtování karetních poplatků. Po práci se Libor Dohnal věnuje kanisterapii. Jedná se o druh terapie, kdy kontakt se psem pomáhá ať už seniorům, nemocným či dětem. V rámci této dobrovolnické činnosti navštěvuje především domovy důchodců, nemocnice, léčebny, ale i mateřské školy či armádu spásy. Vše probíhá pod záštitou zájmového sdružení Kantes, jehož je Libor Dohnal místopředsedou. Zároveň je zakladatelem opavské skupiny Kantes. Tato činnost probíhá na základě dobrovolnictví, tedy bez nároku na odměnu. Proto jsou zde důležité příspěvky dárců a jedním z nich byla i nadace České pošty, která poskytla v roce 2018 sdružení Kantes jednorázový příspěvek na provoz. Jak ale Libor Dohnal říká, největší odměnou je, když vidí rozzářené oči seniorů a dětí, kterým pejsci dokáží zpříjemnit den či zkrátit dobu léčení. Druhým jeho koníčkem je trumpeta, což je pro pracovníka České pošty příznačné. Na tento nástroj začal hrát již v 10 letech na tehdejší Lidové škole umění, nyní Základní umělecká škola ve Vítkově. V současnosti hraje na různých koncertech, masopustech, ale i na festivalech v Itálii, Lotyšsku či Makedonii. Celá rodina Dohnalových je hudebně nadaná. Bratr se věnuje profesionálně klarinetu ve státní opeře a sestra působí jako houslistka v Nizozemsku. Pokud zbyde ještě nějaký čas, vyráží Libor Dohnal na cyklový lety, na kterých si odpočine od všech čísel a zdrojových kódů programů a může nabrat novou energii pro pomoc lidem v rámci kanisterapie. I takoví jsou lidé České pošty.